spuštění vlaku. Rychlík číslo 875 Svitava linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha-Vršovice. Pravidelný příjezd v 19 hodin 34 minuty, který dále pokračuje ve směru Blansko, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 7179 společnosti Leo Express ve směru Jablové nad Orlicí, pravidelný odjezd v 19 hodin 40 minut, bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu čekání na přípojný vlak.
číslo 5077 společnosti České dráhy ze směru Choceň přijede prvnímu nástupišti na první.